Čau, ahoj, nazdar! Vítáme vás z divadla Pod čarou, kde probíhá šestý ročník ochotnického divadla s názvem Stříbrný vítr. A máme tady Moniku. Ahoj, Moniko. Ahoj. Jak to s tebou vlastně bylo? Ty jsi se tady jen tak jako objevila a sehrála úžasné představení Když se, dokud se randí. Tak, tak. My jsme jeli jenom kolem, protože aha, letos bohužel nemáme novou hru, tak jsme na program se nedostali, ale chtěli jsme navštívit vás všechny podčaráky, protože vás máme rádi. A jen jsme se objevili mezi dveřmi, tak zazněla otázka, hrajete? A my jsme hráli, tak. Zaskočili jsme za soubor, který bohužel nemohl přijet a moc jsme si to užili. No my za to moc děkujeme a já bych se tě chtěl zeptat, jaké to je být hodinu na jevišti úplně sama, protože dokud se randí je monodrama. Ano, je to skvělý. Nikdo mi do toho nekrafe. No to je důležité. Rekvizity, které si tam nedám, jako třeba dneska rybu. Tu si někde zapomněla. Ta je v počátkách. Takže počátky, to je Vysočina, Písek, Jižní Čechy. Ano. Takže ty jsi jeden den v tomto kraji a druhý den v tomto kraji. Ano, my jsme všude zdejší. No všude se randí. Všude se randí, přesně tak. Tak mi moc děkuji, Moniko, představení bylo úžasné, ať se ti daří. Díky. A vy se přijďte podívat, ještě máme spoustu představení, dneska a zítra máme také spoustu představení, tak ahoj.